Vezmete si deštník? Zeptala se Ráchel. Mám déšť rád. Ochranné pole svítilo nad její hlavou jako slabá aureola. Ve večerním šeru jeho světlo vypadalo záhadně a lákavě. Kay uchopil Ráchel za ruku a pocítil, že se jí chvějí prsty. Několik minut kráčely mlčky. Rozmoklá půda jim mlaskala pod nohama. Kay, nelhal jste si Henrietě. Vandě. Jmenuje se Vanda Kachovská, krvavá Vanda. Nelhal. Proč si změnila jméno? Nahlédni do archivu, pochopíš. Vyprávěla o mně často. No, něco. Ráchel uklouzla. Kay ji přidržel. Rozumím. O kategorii S také? 5 minut před vaším příchodem. Dač se zasmál. Opravdu budu dlouho žít. No, mluvíme o vás často. Kay se zastavil, uchopil dívku za ruce a pohlédl jí do očí laskavě a smutně. Zřejmě jsem byl za blbce, když jsem se ti před 4 lety posmíval. Ráchel rychle zavrtěla hlavou. Vrchlík nad její hlavou tiše zavrněl a rozšířil pole deštníku ve snaze zakrýt před deštěm oba. Odmiluj se, děvče. Proč? Zeptala se Ráchel ostře. Mám tě rád, ale ne tak, jak potřebuješ. To zaváhala Ráchel. Kvůli Tomimu? Jste milenci? Bože, neopovaž se mu to naznačit. Touláme se spolu 4 roky a opravdu nás z toho podezírají. Tomi má kvůli tomu komplexy. Ne. Pochopitelně ne. Mám normální orientaci a jeho sex nezajímá. Miluje různé nesmyslné hry, virtuální realitu. Proč tedy? Dávám přednost lásce k lidstvu jako takovému. Je to pohodlnější? Chytrá, řekl Kay něžně. Mnohem pohodlnější. Hlavně potom, co dostaneš 100x kopanec od těch, které miluješ. Upřímně řečeno, pak je to jediné řešení. Já... Nikdy bys mě nezradila. Jistě. Dneska ne. Ale přijde zítřek. Žiju dost dlouho, abych pochopil, že vždycky přijde zítřek. Občas se ho člověk ani nechce dožít. A občas se to podaří. Ale zítřek stejně přijde. Proč jste tak hloupí? Povídám, že vás moc miluji a vy mi o svých křivdách. Ráchel se odvrátila. Promiň. Kay si otřel čelo. Máš pravdu. A ty Kay mi. Dobře. Ráchel, prostě mi připadalo, že jsi do mě trochu zamilovaná a rozhodl jsem se tě před tím varovat. Děkuji. Příměří? Děvče mlčel. Až se do tebe zamiluji, hned se to dozvíš. Řekl Kay vážně. Až tě přestanu milovat, taky to pocítíš. Ráchel pohlédla na Dače. A políbit se mě odvážíš? Jestli Kay její nečekaný návrh překvapil, nedal to na sobě nijak znát. Sklonil se k ní, silové pole sklouzlo po vlasech a vypnulo se. Rty měla nečekaně zkušené a dovedné, až Dač pocítil zvláštní, nesmyslnou křivdu.
Jako kdyby nečekaná zamilovanost Ráchel byla správná. Jako kdyby na světě existovala věrnost a on, prožívající náhodné známosti, měl na ně právo. Půjdeme? Odtáhla se Ráchel. Půjdeme. Opět ji uchopil za ruku. Mladý muž, který se prochází večerním sadem s dospívající dívkou. Pokud se morálka na Taury během posledních 20 let nezměnila, nedopustil se ničeho špatného. Ostatně mu to bylo jedno. Dač bezděčně zaznamenával zpáteční cestu. Byl příliš unaven, než aby udržoval normální hovor, naštěstí i Ráchel mlčela. Když stromy skončily a vyšly na velkou louku zarostlou trávou, vlastně malé pole, v jehož středu stál dům, děvče se zastavilo. Jsme na místě. Nezajdeš na čaj, Kay? Zavrtěl hlavou. Tam je mé okno v prvním patře. Zamávám ti, počkáš? Počkám. Nechceš si vzít flier? Proč? Projdu se. Ráchel pustila jeho ruku a vykročila k domu. Ráno přijdu. Jestli Vanda zjistí, že jsem lhal, najdeš dva čerstvé hroby. Zasmála se. Kde pak? Řekl Kay vážně. Tvá sousedka by něčeho takového nebyla schopná. Tak zatím, Kay. Zatím, Ráchel.